Je tady další video a dneska se vyjádřím k tomu, proč jsem prodal bitcoin protože u těch minulých videí tak bylo docela dost komentářů a za co jsem rád a některý ty komentáře dokonce měli i smysl což mi taky udělalo celkem radost ale začal bych jedni, asi pokud je o bitcoin jedním takovým příběhem ze života co se stalo kolegovi Mýho táty v práci, který před zhruba dvouma rokama, když byl někdy ten bitcoin na, vr na vrcholu, tak si řekl, jako, že, že to má nastudovaný. Našetřil si na to peníze, šetřil si na to celkem dlouho nevím kolik peněz. A řekl si, jo, teď vlastně budu dávat peníze do toho bitcoinu a už se nikdy nebudu muset živit. Každopádně za rok, tak se ho táta ptal, jako, jak jdou tví obchody s bitcoinem? A on říkal, No, tak jezdím, poznáme, jich dělám různé práce, bohužel jsem špatně zainvestoval, takže stalo se, no, a ten problém podle mě byl ten, že to koupil v tom největším hypeu, když vlastně to bylo na vrchu, pak to spadlo, že jo, on neunesl psychicky tu ztrátu, takže to prodal, protože se začal bát že to spadne ještě víc ten Bitcoin a tím pádem i ztratil dost peněz. Což je takový případ, který se může stát spoustě lidí, zvlášť v téhle době, kdy je na internetu spousta motivačních článků o tom, jak je, ten, jak je to hrozně užitečný, takže spousta lidí právě si říká, že to bude ještě nahoru. Jo, Jak jsem říkal, už, že to schválili jako to ETF. -ko. Každopádně, někdo by mohl říct, že už to, že to je schválený jako ETF, tak je v té ceně v podstatě započítaný. Protože ty největší banky o tom vědějí. Takže tak. Potom bych chtěl mluvit ještě o tom, jak je to například třeba s poplatkama za obchodování s Bitcoinem. Určitě to, možná to má nějakou vnitřní hodnotu, že to můžete poslat, ale co jsem teda teďka čet na internetu, možná pošlu ještě screenshot z toho článku, tak poplatky za obchod s Bitcoinem jsou něco mezi 5 korunama až 100 korunama, což je teda, já jsem teda platil větší poplatek a navíc u těch poplatků by taky mělo záležet na tom, jaký, jak velký počet lidí s tím Bitcoinem zrovna obchoduje, takže to znamená, že čím víc lidí bude obchodovat s bitcoinem, tím větší budou ty poplatky. Zárove, zároveň tím víc bude i těžařů, takže teoreticky se to může dorovnat ty poplatky. No to uvidíme. Ale i tak mi přijdou ty poplatky v týhlenstý době velký. Prostě i v tom případě, když tam zvolím, že chci, aby to trvalo co nejdelší dobu. A pak to samozřejmě může trvat i několik desítek hodin ta transakce toho bitcoinu. Zároveň jako co by tomu ještě teda mohlo přidat je ten halving, který bude teďka někdy v dubnu, jestli se nepletu. Takže ty těžaři, jestli jsem to správně pochopil, tak budou vydělávat o polovinu míň na transakcích s bitcoinem. To znamená, vlastně bude se těžit o polovinu míň bitcoinu. Každopádně, teď, teď budu mluvit o tom, proč jsem ten bitcoin prodal. No bylo to... Hlavně kvůli tomu, že jsem si dal nějaký ten cíl, což spousta lidí podle mě nemá. A myslím si, že se, i když jsem to třeba netrefil, třeba to šlo ještě o 20% nahoru, a kdo ví, o kolik to ještě půjde, možná až do té do doby toho lovingu, kdo ví, co bude potom, tak jsem jako to mohl možná držet trošku díl. Každopádně fakt nikdo neví, kam to bude dál, že? A i tak jako splnil jsem nějaký plán, který jsem si nastavil před dvouma lety. A na tom prostě takhle se to dělá. Kdo nějaký plán nemá, tak v podstatě hazarduje, že No a ještě jako, abych se vrátil k tomu, co třeba říkají ostatní investoři, například Warren Buffett, tak jako to se zmiňuje docela často, že byl proti tomu. I když je jako Warren Buffett nejlepší, tak třeba se plíst může, ale v tomhle s tom zrovna s ním souhlasím. Protože vemte si fajn, tak bude halving, bude se snižovat teda bude růst hodnota toho Bitcoinu tím, že se bude těžit míň a míň toho množství do toho, že se ten Bitcoin i ztrácí tím, že to někdo třeba někam pošle na nějakou peněženku, která reálně neexistuje, takže ho ubejvá, ale otázka je, jako co je pod tím za hodnotu. A nakonec teda bych se vás chtěl zeptat, jestli vy máte Bitcoin a podle toho, co jsem čet v komentářích, tak vy tomu asi opravdu hodně rozumíte, Některý z vás, tak mi napište, na co vy ten bitcoin osobně používáte, kromě toho, že ho vyměníte za peníze a držíte ho, jestli s ním něco nakupujete, nebo třeba v zahraničí, jestli to využíváte, nebo jestli jste těžaři. Takže by mě fakt zajímalo, jak to vy osobně používáte. Když už teda se rozhodnete to nakoupit, tak je potřeba u toho vydržet. I když to pak spadne třeba na těch tři... Když tomu teda věříte a nakoupíte to, že jo, tak je potřeba vydržet i ty 70% ztráty. Tak to je asi pro tohle to video všechno. A dík fakt za ty komentáře, některý. A čau.